Troll. Vyrážíte na hokejový turnaj do Martina. Jak se těšíš? Tak konečně po takšej době uvidím Slovensko, ale tak bereme to v rámci přípravy a těšíme se na to tak všetci, dalo by se povedať tak rovnako. No. Bude to zabava. No. Na Slovensko po delší době, po jak dlouhé? Tak 3 alebo 4 týždne, čo som bol tu, čo sme mali aj nejaké akcie a nejaké pripravené zápasy. A 3 týždne to sa dalo prežiť. No jasne, ale tak viete, no, doma je doma. Jasne. Navíc, ty si vlastne za Martin hrál, i když to už je nejaký ten pátek, nejakých 8 let dozadu? No, dal by si povedať, že áno, to bolo pre toho hardcore, čo som mal a ako boli tam pekné spomienky mám na to, no. Je tam ešte niekto v kádru, koho bys znal? Sa mi zdá, že teraz tam bude hrať Rasto Špírko za nich. Ako neviem, ešte nemá asi istý klub, tak zatiaľ hraje za Martin. Tak jeho, čo tak najviac poznám. Těšíš se na někoho, potkáš se tam s někým, s kým si pokecáš, nebo přijede někdo ze známých? No, určitě přijdu aj z Prešova, je to jako trošku ďalej na východ, ale určitě přijdu aj kamaráti a tak pozbudit. Co pro váš tým celkově znamená ten turnaj v Martině, kde se potkáte se třemi celky, se kterými se hrajete přípravu? Jak ty zápasy budou důležitý? Co si potřebuje sednout v týmu? Tak určitě základ celého hokeja dneska jsou ty presilovky a tak to bychom chtěli jako vycibriť. Potom oslabení to určitě. A ta koncepce musela, tak jako bychom si svoje noví hráči, takže bychom si nějak sadli ještě lepšie. A hlavně, tak uvidíme, je to prestiž. No. Je to, jako organizuje to Mountfield, ale by se pod znakom Mountfield, tak určitě bychom to chceli vyhrať. To je tedy váš cíl, tím jsi vlastně odpověděl na moji další otázku. Když se ještě trochu vrátím k té přípravě, která teď probíhá, je v plném proudu, přišlo několik nových tváří, je tam samozřejmě boj o sestavu mezi některými hokejisty, kteří nemají místo jisté. Jaká je ta nálada v šatně? Jak to vypadá ten nový tým? Tak nálada je stále rovnaká, tak jako víte, hokej je stále o tom, že prostě být lepší než ten druhý. Ale keď chceme dosiahnuť tie úspechy ako kolektív, tak musíme hrať ako kolektív. Takže zatiaľ je to stále je to kolektív a my sme boli stále dobrá partia, takže ja si myslím, že tam nie sú žiadne také problémy, že by boli nejaké boje o fleky. No. Vy ste malinko zmenili styl hry. Pro novou sezonu by to mělo být o něco produktivnější než v těch minulých dvou ročnících. Je to znát na tréninku, na ledě? Je to pro tebe třeba lepší? Mně to vyhovuje skoro víc, by se dalo povedat. Teraz zatím hrajeme na tom pravom krídle a trénujeme tam zatím dál a vyhovuje mi hlavně to napadání a ta hra v rohoch a vycházení z těch rohov a tak dále. Takže já jsem pozitivně, já berem to pozitivně. Trolo, díky, ať se na turnaj daří. Děkujeme pěkně.